Ahoj děti, já se jmenuji Pepa a dělám show se slavným holandským bavičem Strejdou Dačem. No, ne, že on by o to nějak stál, no ale my jsme tak trochu příbuzní a on to dělá hlavně kvůli naší mámě. No, ale o tom jsem teďka mluvit vůbec nechtěl. Já jsem tu, abych vás pozval na naší show. Strejda se mnou pozvánku točit nechtěl, takže to musím zvládnout sám. No, Pepa, co děláš u mě v pokoji? No, já jsem si chtěl jenom něco zkusit na kameru. Jo, takhle, kvůli herecký sebereflexy. No tak to schvaluju, s tebe bude jednou veliká hvězda, jako já. A Strejdo, a nevadí, že jsem si tu kameru půjčil? Ale vůbec nevadí, dělej si, co potřebuješ. Tak jo. No, chtěl jsem vám říct, ať vezmete svoje rodiče a klidně i prarodiče a všechny svoje kamarády a kamarádky. No, až jdete se všichni spolu podívat na naší velkolepou show. Přišel jsem si tady pár důležitostí. Strejda má velké zkušenosti s moderováním pořadů pro děti. V Holandsku dělal 3 roky televizní pořad pro děti. Ten měl ovšem i velký úspěch u dospělých díky své inteligentní zábavě. No tak na mě nečum, ty krafo, když ti to vadí! Stal se díky tomu symbolem chytrého humoru. Pepa, mám tady někde pifo? A asi nahoře v lednici, Strejdo. No, tak to jsem si mohl dojít rovnou na chajso. A tady koukám na nějaký zbytek. No, v Holandsku byste nenašli dítě, které by nemělo Strejdu plakát nad postelí. Když někdo ve školce neviděl včera show, neměl se s ostatními ten den vůbec o čem bavit. No a protože se Strejda narodil v Čechách, tak se rozhodl přijet se svým programem i sem. A vy všichni teďka máte šanci zažít tuhletu velkolepou show na vlastní kůži. No.